Zdravím vás všechny. Dneska bych vás chtěl seznámit něco s jednotkama obsahu a s jejím převodem. My jsme se učili něco o klasických jednotkách délky. Jestli si vzpomínáte, tak jsme si říkali, že jednotka délky v jednom rozměru se měří v milimetrech, centimetrech, decimetrech, metrech, případně v kilometrech a metrech. My tady máme jednu délku, máme tady nějakou úsečku, dá se říct, která měří 10 cm. Má pouze jeden rozměr. Pokud já tam přidělám druhý rozměr, tak mě tady vznikne další část, která měří úplně stejně 10 cm. A já, když si to propojím, vytvořím z toho krásný čtverec. A ten čtverec je takzvaně obsah. To je ta výplň vevnitř. Jak se zjistí, kolik má nebo kolik má tento čtverec té výplně. Jednoduše. Víme, že délka měří 10 cm a na výšku taky 10 cm. Takže 10 x 10 cm je 100 cm čtverečních. Tady to čtverečních, vám to tady ukážu, ta dvojka nahoře říká, že je to čtverečních. A to už vám říká, že je to dvojrozměrný předmět. Takže můžeme si představit, že to je nějaký čtverec, obdélník, kosodélník a podobně. Teďka, aby jsme se vám představili další jednotky, určitě nějaký znáte, už ze základu jsme se učili milimetry, centimetry, decimetry a metry. Kilometry taky se dá, ale o tom se budeme bavit později. Teďka budeme pracovat jenom tady s těmato rozměrama. Takže ještě jedno, milimetry čtvereční, centimetry čtvereční, decimetry čtvereční a metry čtvereční. My jsme se učili, že u klasického převodu vždycky se posáváme krát 10 nebo děleno 10. 1 cm se rovná 10 mm krát 10. No jo, ale jak je to, když to máme u centimetru čtverečního? Je to úplně jednoduché. My tady pracujeme se dvěma rozměrama. Jeden rozměr je tady, druhý tady. A takže tím pádem, když my to převádíme z 1 cm čtverečního na milimetry, tak to dáme krát 2, což jsou dvě nuly, krát 10. Takže 10 krát 10 je 100 mm čtverečních. Pokud převádíme z menší jednotky zase na větší, tak to nenazvíme stem, ale dělíme stem. Dvě nuly, dva rozměry. Příklad. 100 cm čtverečních se rovná 10 000 mm čtverečních. Proč? Protože 10 cm se normálně rovná 1000 mm, přidali jsme jednu nulu. Ale tím, že my pracujeme s trojrozměrným, tak to nebereme v násobí 10, ale s tem. Takže 100 x 100 je 10 000. Jak by to vypadalo, kdybychom pracovali s krychlovým? To určitě jsme nás slyšeli, ještě to neznáte, ještě jste se možná neučili. Ale dá se s tím pracovat úplně stejně. Akorát krychlový znamená, že se pracujeme se třema rozměrama. První rozměr je to, jsme si říkali. Druhý rozměr je tento. Já vám je tady speciálně zakroužku trošičku jeho barvou. První rozměr. Tady bude druhý rozměr. A tady budeme mít třetí rozměr. Máme třeba zelenou. Tu chvíli už je to takzvaně krychlový. Jak uděláme převod 1 cm krychlovýho? Úplně jednoduše, jako předtím. Akorát, že teďka pracujeme se třeba rozměrama, takže to budeme násobit krát 10 krát 10 krát 10. První rozměr, druhý rozměr, třetí rozměr. Tím pádem 1 cm krychlový je 1000 mm krychlových. 10 krát 10 je 100, krát 10 je 1000. To by bylo v tuto chvíli všechno. Pokud byste měli nějaký dotaz ohledně vysvětlení převodu látky, tak mě zítra na Teams napište. Zatím se mějte, ahoj.